Potřebuju tě na své straně. Můžu s tebou počítat. Co nabízí tenhle film? Tak asi nabízí taky to, co je dostupné, materiály. Oni taky některé materiály taky se nedochovaly. Ono se taky neví, co si říkali. Mezi čtyřmi očima. No, to jsou spíš jenom takové dohady. On to měl rozehraný na všech šachových jakoby partiích. Měl simultánní vlastně taková. Šachová hra, až si sám do toho chudák zamotal, leckde. No, si myslím teda, ale já bych to spíš nechal na historiky. Potřebuju tě na své straně. Kromě mé ženy a tebe už zavřel. Skoro nikdo nestojí. Jsi tam? Můžu s tebou počítat. Spolehněte se, pane prezidente. Podle toho, co jsem četl o něm, tak měl to těžký. Pravda, jsme malinká zemička, úplný prd. Takže nějakého spojence vždycky mít musíme, že jo? Ale já si myslím, že celá Evropa to zanedbala. Jan Masaryk byl srdcař. Na rozdíl od Edvarda Beneše, který byl takový spíš úřednický, technický technokrat. Ten Jan Masaryk, jaký to byl vlastně skvělý člověk. No a měl rád vínko, ženy, no. Jen blázen se postavil dvěma mocnostem na jednu. Jestli se poučíme, to uvidíme. Přece jenom velké mocnosti jsou velké mocnosti.